Jedině Béřa, no. Jedině Béřa dává góly Barceloně. Pojďme si ještě jednou připomenout ten kladenský nárt, neboli bodlo, že jo? Není to nějaká ostuda, ne, dát gól Barceloně bodlem? Já, kdybych to kopal nártem nebo placírou, tak bych netrefil vůbec bránu, takže já jsem měl hlavě zafixováno, že prostě musím bodlem a spadlo to tam, takže já jsem hrozně šťastný, že jsem vyrovnal na 1-1. A musím říct, že to bylo zásluhou celého týmu, protože to jsme až od golmana jsme došli až k jejímu pokutovému zemí. A kolik jsi dostal SMSek třeba? Hodně. Ještě jsem neodepsal na všechny a ani to sad ani nestihnu, protože když někomu odepíšu, tak zase hnedka odepisou zpátky, takže jako, za to se jim moc omlouvám, si to uvidějí. A snad se k tomu ještě dostanu, no. Ale to jako není lehký kop, to bodlo, ono to má blbej název, to zní hrozně jako negativně, ale a futsalisti to samozřejmě potvrdí, protože to je věčný jejich kop. To musíš umět, kopnout bodlem. Tak dřív vlastně v žákách, v dorostu už moc ne, ale v mini přípravce se hrálo hrozně v hale, to jsem miloval a to jsem tehdy ještě býval útočník, tak jsem dával hodně gólů a tam jsem se to naučil, to bodlo, takže pak jsem se tam dostal a jsem rád, že jsem to proměnil. Ani Ondra by se možná nestyděl za takový bodlo, ne? Ne, já jsem shodou okolností futsal hrál hodně, takže bodlo je perfektní kop, překvapivý pro golmana. Musím Honzo tě pochválit, protože řešení skvělý, ono ani nebylo moc času, víte, jinak. Nebylo, no. to je pro mě lepší, že nebylo moc času, jenom bych vymýšlel. Ale mimochodem, ty ses dostal, podívej se, na titulní stránku deníku Sport jednou, předtím taky, jo. Dvakrát mít titulní stranu, kdo to má? Jo, a tady seš zároveň s Messim. O kolik to třeba zvyšuje tvoji hodnotu, tohleto, tyhle dvě fotky, si myslíš? To nevím, já doufám, že velikou, ale hlavně v týmový kase. Přesně tak, no, tak, ale Messi si dal taky na Instagram sebe, za ním jsem ho stíhal já, ale označil tam někoho jiného než mě, takže označil tam jejich fotografa, takže já jsem tam jenom stíňoval. No ale tak my jsme slyšeli, myslím, že po Kluži, že už bys taky chtěl být na takovém tom obrovském plakátu nebo billboardu na stadionu v Edenu, kde jsou ty největší legendy Slávie, je jich tam 8 zatím, tak je to tvůj cíl a myslíš, že ses tomu přiblížil, že bys tam byl vyobrazený vedle Puče, Pláničky, to bys asi někoho musel nahradit, že jo, jako na koho si věříš třeba? Tak nahradit, dělali jsme si srandu s Tandy Vlčka, no, tak a nějak to jsi už překročil. Už jako Ty jsi tam nebyl. No, tak jenom chci říct, že už je jako přede mnou. Jako. To jsem jako to, ale je to těžký, tak ty legendy jsou tam po právu a já si ještě musím počkat, ještě musím pár gólů střelit a samozřejmě vyhrát ještě něco a postoupit třeba z té ligy mistrů.